den, vítám vás na této krátké přednášce, která se věnuje aplikacím dotykovým zařízením v oboru zeměpis. A my dnes bychom si měli udělat takový kratičký úvod k tomu, jaké typy zeměpisných aplikací vůbec můžeme využívat, a třeba i těch, které nejsou zeměpisné. A možná začnu tím, že jenom krátce shrnu, jaká je momentálně situace s aplikacemi, které lze v zeměpise využít. V první řadě je potřeba říci, že se velmi liší množství aplikací, které jsou dostupné pro jednotlivé operační systémy. Úplně nejlépe jsou v dnešní době na tom aplikace operačního systému iOS, které je opravdu velké množství. Pak dále na tom je docela dobře také Android a Windows 8 momentálně s těmi aplikacemi velmi pokulhávají, jejich malé množství, o to větší je tam prostor pro naše nějaké kreativní zpracování. Co je také potřeba říci, je skutečnost, že většina aplikací v současné době je stále ještě pouze v angličtině. Je velmi malé množství aplikací, které jsou už rovnou v češtině a můžete je tedy bez problému použít i s méně pokročilými žáky, co se týče jazyků, zejména angličtiny. Ale už i dnes a případně v dalších materiálech tohoto e-learningu se dozvíte i o aplikacích, které v češtině jsou a použít je můžete poměrně jednoduše. Je takovou slabou stránkou aplikací nejen v zeměpise je to, že jsou dost často v rámci různých vzdělávacích možností zaměřeny zejména na nejnižší úroveň zapamatování. Občas se věnují i porozumění, ale většinou opravdu zůstávají na základě nějakých faktografických jevů a pojmů, které si žáci mají zapamatovat. To platí i pro zeměpis. Většina těch aplikací slouží pouze k procvičování konkrétních pojmů. Nejčastěji to jsou hlavní města, státy, vlajky a tak dále. Každopádně ale objevují se i aplikace, které s naším kreativním přispěním mohou sloužit i pro analýzu a tvorbu, ale sami o sobě k tomu nejsou určeny a slouží třeba úplně k něčemu jinému. Problémem, který se také může objevit, je to, že některé aplikace se dají použít pouze v online provedení. To znamená, vůbec není možné je používat, pokud nejste připojeni na internet. V tomto e-learningu jsou zdůrazněny aplikace, které mají možnost použití v online, offline módu, a ty onlineové jsou také dost často zaznačeny, abyste věděli, zda je můžete použít, i když nejste připojeni na internet. Přesto těch offlineových je stále dost a můžete si s nimi poradit třeba i v terénu, o čemž bude řeč. Poslední věcí, na kterou bych chtěla upozornit, je to, že aplikace, které naleznete na všemožných obchodech s aplikacemi, nejsou ve velké většině nějakým způsobem revidovány, recenzovány, to znamená, buďte i opatrní a obezřetní, co se týče kvality těchto aplikací. Docela často se objevují menší chybičky, které ale můžete zaznamenat a případně na ně i studenty upozornit. Teď už bychom se kratičce věnovali tomu, jaké typy aplikací můžete v zeměpisu využít, k čemu jsou vhodné a pak případně se k ním dohledat i konkrétní příklady v následujících materiálech e-learningu. V první řadě máme nabídku konkrétních zeměpisných aplikací. Ty jsou věnovány čistě pro výuku zeměpisu nebo především pro výuku zeměpisu. Tam se řadí nejen elektronické podoby učebnic, atlasů a dalších materiálů, ale i konkrétní aplikace, které obsahují různé informace o vesmíru, sluneční soustavě, konkrétních státech světa, památkách, národních parcích a tak dále. Ty samozřejmě můžete využít ať už k ilustrování konkrétních památek, obrázků a podobně, ale můžete také zadat žákům, aby v nich hledali odpovědi na různé otázky, které vytvoříte a které jim položíte. Další takovou kategorií jsou pak aplikace, které jsou vhodné pro procvičování. Jsou ale dosti často založeny právě na opakování různých základních informací. Jejich problémem často bývá to, že jsou velmi různorodé, to znamená, stěží se budete s nimi věnovat jednomu úzkému tématu a musíte spíše si z nich vybírat tu konkrétní, která se vám hodí. Možnosti použití jsou pak různorodé, můžete využít ty aplikace na úvod hodiny, jako opakování, procvičování. Můžete je využít k individualizaci, zadat těm pokročilejším, rychlejším žákům nějakou konkrétní aplikaci, kterou mohou využít pro procvičování konkrétních znalostí, dovedností,
mohou s nimi vytvářet třeba i případové studie, to znamená nejen můžete využít ty procvičovací, ale třeba i ty aplikace, které obsahují čistě jenom nějaké informace. Případně tyto aplikace můžete využít, když pracujete se skupinami žáků, kdy každá skupina dělá něco jiného, tak můžete využít to, že tablet, nějaké zařízení s konkrétní aplikací, s konkrétním úkolem svěříte jedné skupince, která s ní pracuje a následně se tyto skupinky prostřídávají a mění. Úplně poslední kategorií specifických geografických aplikací jsou pak aplikace vhodné pro práci v terénu, pro terénní výuku. Sem spadají zejména různé aplikace pracující s GIS informacemi, to znamená s různými geografickými informacemi v podobě map, pracují třeba s GPS, s různými zpracováváními těchto informací. Tak to je třetí kategorie, která se nám hodí pro práci v terénu, pro to, abychom našli konkrétní města, dokázali je zmapovat, zakreslit a lokalizovat. Kromě těchto zeměpisných aplikací, které jsou k tomu primárně určeny, potom najdete ale celou řadu dalších aplikací, které můžete zahrnout právě i do zeměpisu. V první řadě bych upozornila na integrované nástroje, které v sobě mají mobilní zařízení. Může to být právě třeba GPS, polohovací systém, může to být diktafon, mikrofon, to znamená, může třeba měřit hladiny hluku. Můžete na kameru, na fotoaparát zaznamenat problémy ve svém okolí, ať už to týká životního prostředí, nebo žáci mohou natáčet reportáže, které i v tom zařízení mohou sestříhat a vytvořit z nich třeba příspěvek do školních televizních novin. To všechno nabízí integrované nástroje, ale potom je tady i celá řada dalších aplikací, jako jsou aplikace poskytující třeba zpravodajství, to znamená, můžete se žáky sledovat zpravodajství například z Afriky nebo z Ameriky, z Austrálie. Následně dokonce můžete tyto informace a různé zajímavosti společně sdílet v aplikacích, které umožňují právě vkládání různých odkazů a navzájem sdílení. To je další možnost využití v zeměpisu. Potom samozřejmě i specifické aplikace, které například vyhledávají spoje. Dopravní spoje, můžete mapovat dopravní infrastrukturu na konkrétním území mezi konkrétními městy, místy. Můžete odhadovat vzdálenosti, časy pro přepravu různými prostředky dopravními. To všechno je také možné využít. A v neposlední řadě potom je nabídka celé řady dalších nástrojů, například nástroje aplikace na tvorbu grafu, které můžete využít k ilustrování konkrétního jevu. Žáci mohou zpracovávat grafy, ve kterých porovnávají konkrétní charakteristiky jednotlivých států, jednotlivých regionů nebo krajů. To je další možnost, která se vám nabízí v rámci zeměpisu. A v neposlední řadě je také potřeba zmínit i obsáhlejší úkoly, které mohou být zpracovávány například v rámci projektů, kdy už pracujeme s tím, že nám nestačí jedna jediná aplikace, ale potřebujeme těch aplikací celou řadu a společně z toho vytváříme nějaký ekosystém, v rámci kterého se žáci pohybují a plní jednotlivé fáze konkrétního projektu. Toto byl takový kratičký úvod k tomu, jaké možnosti dotyková zařízení aplikace nabízí v rámci zeměpisu. A určitě je dobré si uvědomit, že aplikace v současné podobě rozhodně výuku zeměpisu nespasí, každopádně ji mohou velmi výrazně obohatit. A každopádně zůstává velmi rozhodující faktor učitele, který dokáže vytvořit správné podmínky, do kterých lze aplikaci začlenit tak, aby opravdu byla k něčemu užitečná a aby rozvíjela kompetence, dovednosti žáků. Já vám děkuji za sledování tohoto videa a těším se, že mi dáte nějakou zpětnou vazbu na materiály, které jsem pro vás připravila.